Čus, jsi Šprejka a dneska další videjko z dalšího stěhování s Makky. Čusí. Minulé jsme měli lidi konečně první díl z druhého dílu Moving Out a dneska, jo počkej, já jsem vlastně slíbil, že dneska nebudu šahat na volant, protože Makina si minule stěžovala, že jsem hrozně, no, ničil město. Co si budem? Já nevím, proč kam jezdí, když jsme u toho baráku. Já rád jezdím, jsem tam kolem a přejíždím různý věci, no. Dneska lidi budeme pokračovat přesně, kde jsme skončili minule. My jsme momentálně teda skončili právě u tohohle nějakého rybářského baráku. Kam nás prosím tě dáváš? Kam jsi odešla? Můžu zrovna jet. Co jsi zmáčkla? Takže asi evidentně dneska budeme stěhovat nějakýho rybáře. Ačko, Makky, musíš příště, jo? Sorry. Ona určitě mačkala Bčko, veď? Já se na to kašlu. Takže jdeme se toho rovnou vrhnout. Říká se, nějaký krabík tam bude nás otravovat. To bude zajímavý. OK, get moving. Takže jdeme se rovnou to instantně vrhnout. Dáme si dneska samozřejmě zase nějaký 3 stěhovačky, tak jak většinou to tak nějak děláváme, nebo uvidíme samozřejmě podle času. No a pokud se vám bude líbit, určitě budu moc rád, když hodíte like jako vždycky, nebo se mrkněte na náš merch, co máte v popisku videjka, anebo se mrkněte když tak na můj Instagram a hoďte mi tam follow. Makky, ten krab nás začíná otravovat. On po nás chce jít. Počkej, to musíš otáhnout ty dveře, hele. Ježíš, to je divný. Dobrý, ok, takže jaj. Pozor, jsou tady některé věci, Makky, které jsou na odkejknutí. Jsou tady některé věci, které jsou Ježíš, ono se to zavírá. Jako skleněný, jo. Ne, ono se to zavřelo. Ale nemůžu toho kraba vzít. Já můžu ho odhodit, prosím, řekni mi, že jo. Dej ho do vody. Počkej, tak do bazénu. No jasný. Hop. Tak ne, nejde to, bohužel. Škoda. Hele, tak já tady ty dveře, já ti je zase otevřu, projdi. Počkej. Nebo ne, ono sem tam se to zavírá, no. Ježišmarja, tak já tady vezmu nějaký ty konzole, nebo mám ti to vyhazovat ven? Nebo ne, to... ne, ven. Právě jsem chtěl říct, že to je celkem zbytečný, protože ty stejně musíš potom nějak projít. Přesně tak. Hele, vylezu ven, já jsem koukal, že dole nějaká mičuda. A něco to... tam je, no. No, jsem to musel přeskočit, musel jsem si dát opravdu jako pozor. Co tam prosím tě teďko stěhuješ, nějaký věšák? No jo, chtějí ho. Dobře, hele, já tady mám mičudu, hlavně ať samozřejmě ta mičuda neodlítne někam potom. To bylo dobrý, kdyby ti třeba praskla skrz toho kraba. Ale bohužel no. Já tady beru televizi, jinak opět tady je ta obří konzole, se kterou jsem strašně blbě manipuluje. Jo, no tak to je skvělý. Dobře, tak už nemáte dveře, doufám, že jste spokojení, že se stěhujete pryč. Zrovna z takovýhle baráku bych se absolutně nestěhovala. Jako jo, zvlášť když je to u pláže, viď? Jo, já to potáhnu, ano. Jo. Pojďte, pane. Dobrý, vezmu kolo. Tady mám ještě rádio pro jednoho. Jo, no to taky vem. Teď už asi budeme brát pro 2, co? No, většina věcí už tam je pro 2 a ono jich je tam víc hodně, takže asi jo, tak jo, začni. Je, otevři, je. Otvírám. Ne, ty to otvíráš se mnou. Dobrý, tak já jdu rovnou s tou lednicí, klidně vem něco jiného. Nebo dobře, tak bude to možná jednodušší. Ne, bude to rozhodně rychlejší. Dobře, už jenom pár věcí to teda zatím teda vypadá. Tak gaučík vezmeme? Jo, já vezmem gaučík. Dobře, pomalu. Tak pojď za mnou. Já. Dobrý. Krabe, pryč běž. Počkej, ještě, tak, na stranu to jde, tak, a jdem. Tak, otevřu paní dveře, tak. Děkuji. A jdeme tady teďka se stolem. Jo, vezmeme stůl, já. Benda! Já nechtěl, to samo. To říkáš teďka, že jsi nechtěl, a rozhodně jsi chtěl, otevři se. Malinko. Tak jsme to stihli. Já jsem tam zaseknul se. Tak, prosím tě, jak teď, dáme to teda zase jo, k tomu? No, ok, když má ten krab se zasekl, vidíš, tak? A dobře mu tak. Tak, otevřu ti, tak. Vezmeme tu velkou konzoli. Jo, každý se Dobrý, no, tak počkej, já jsem to chtěl říct zezadu, tak abych ti pomohl, protože to je taky asi nejjednodušší, když to takhle vezmeme. Aha, dobře, tak počkej, dveře, tak. A jdeme, rychle, Makky. Dobrý, hele, 14 věcí z 19, to je celkem dobrý, ne? Jako celkem jo, v podstatě už jenom teda 5 věcí už jenom vezmem. Vypadá to, že už to jsou opravdu jako jenom věci teda víceméně jako pro jednoho, když počkej. Aha, akvárko, já budu jako Kurňo, to spadlo do vody, já za to vykašlu. Ty máš akvárko, vážně? Jo, takže mi ho nerozbíjí. Dobře, neboj. Já jsem si ho... Makky! Já jsem po něm prošla. Tak víš co, já ti podržím dveře a pojď, vezmi akvárko. Myslím ti hlavně, ty s ním flákáš furt do těch zdí a pak se divíš, že je zničený. Co to je? To jsi prd. Já nevím, to ty tím jak jsi z toho skočila, ne? No to ne. Možná, já nevím. Ježišmarja, tady ještě koukám, máš nějaký dvě věci pro jednou, tak ty tam když tak odnes. A já teda už pomalu jistě tahám teda věc pro dva. Bohužel to dneska asi nestihneme na čas. Vidíš sama, že no to je 4:30. A ne, tak možná jo? To je možná na 5 minut, těžko říct, jo, ještě to možná tak ne, nestihli jsme to. Ale to je jedno, tak ale i tak, že aspoň. Jo, to jo, Mak, já mám problém, já to nevezmu přes ty schody, vidíš mě tam? Já jsem se tam zasek. Takže mi musíš jít pomoct. Už běžím. Pojď, zmrzlinová hlavo, musíme to odnést. Tak, šup, počkej, aha, já vím, proč to není, protože to je, tam je v okno. No, dobrý, jasný. No. A já myslel, že celkově, proč by to tam furt... Dobře, tak Maki radši skočila do vody. Chtěla jsem se schladit. Nechceš jít ze strany třeba? No, chci jít, že ono to tam bylo. Ze zadu, tak. Bylo, jo, tak, jdeme. Tak, otoč se. Skoč. Hop. Dobré, tak a teď já první jdu. Kurňa, to je zase stěhovat. Dobře, tak já jdu tudy. Ty jdeš tam. Pohodě. Bože můj. Otevři dveře. Otevři, já to zkusím pomalu jistě protáhnout. Tak, už jsem tam. Tak, a jdeme. Ježišmarja. No, konečně a je to poslední věc. Máme to. Dobrý. Tohle bylo těžký jak svině už teda, jako na to, že to byl 3. level. Tady bylo spíš blbý, že tam byly jenom ty jedny dveře, přes kterým musíš chodit a nešlo to nějak jinak obejít. To bylo hrozný, jo. Tak co teda, máme teda nějaký hvězdičky, jenom jednu, ale aspoň něco. Arcade cartridge collected. To vůbec totálně nevím, co teda jako je, co nám to teda odemkne, ale asi se nám to teď ukáže. Jo, je něco, že se nám možná odemkne tady něco dole. Ale? Jo. Jestli to byla nějaká jako special minihra, nebo těžko říct, to uvidíme. A tady se nám asi rovnou odemknout teda nějaký další možnost zase něco stěhovat. Takže Maki, dneska jezdíš ty. Co chceš, stěhovat nebo chceš jít na arkádu? Stěhovat. Dáme stěhovat, pak když tak dáme teda hru. Proč dáváš furt Bčko? Sorry, tak protože jsem zvyklá, že PSko má všechno vpravo, ne to má Nintendo. Tak Nintendo, tak sorry. Bože můj, tak jo, ježmana, tady bude takových krabic, no. Pojď šprdelům. Jo, tak jo, jdem na to, že má ty dveře, jak se tam točí ve prostřed. No, prosím tě, jo ne, to je opačně. My nastěhováváme. Pamatuješ, že tam byl potom takový jeden special mod, že jsme měli nastěhovávat? Ježišmarja, no tak. No to jo, ale najít správný krabice. No ne, ty jednotný, tak stačí, když to dáš na to jednodané místo, dobře. A to ti stačí. Ježiš, tak dobře, tak teď tu velkou rovnou dáme k tomu, jo? A to tam rovnou teda jako u toho je. Co jsi zase udělal s těma dveřmama? Já nic, oni vypadli sami. To já nebyl. Tak počkej, hele, takhle. K tomu. Dobrý, stačí. Máme to. No a co dál? Prosím tě, jo, to máme dát tamhle rovnou za roh. Ano, tak to tam rovnou dáme. To je tudy pomal. Dobře. Mně přijde někdy, že ty si plateš úplně Maki, kam jdeš? Ta postava tam jako nechce. Jo, my to tam nemůžeme tudy vzít, protože to je zase limitovaný. Nízký. Jo, ten, ježišmarja. To jsou kraviny. A proč jsi teďka jako z té strany? No protože jsem se tam jinak... A tudy zase nemohl, co to je za blbost? Tak kudy teda? Zadem, tuhle, počkej. Kudy zadem? Já už to vidím. Nechyj tady. Dobře. Tudy zase nemůžem. Co to je za kraviny? Počkej, a teďka jsme jako uvízli nebo co? Jo, asi jo. Nebo víš ty co? Počkej, ty víš tady tam těma dveřma? To mi nedáš, když to je dvojková. Já si myslím, že já bych to právě zkusil tam otáhnout skrze ty dveře, víš? Hele, tady otevřu. Jaha. Pojď tam, ty mi jenom podržíš ty dveře a já to čapnu a pomalu to tam odtáhnu. Dobře, je taková možnost. Tak, a teď mi můžeš pomoct. Hele, šup. Tak, a jdeme. Jak jsme to tam dobrý, ne. Ještě kus? Ještě trošku. Když má, ty si otáhla zase krabici. Dobrý, v pohodě. Ne, nemáš ji tam. Já to vidím. Víš, no to je blbost, proč tam s tou krabicí furt děláš? No já jich tam chci dát na to místo. Jsi fakt jak retard. To já ne, to ta postava. Pěkně nebyla. Kam je tohle? Vůbec nevím, někde asi nejspíš dole. Že jsou dokonce i nějaký hrábě. Jo, no tak klasický hrábě, no. Jo, tady to mám, no jenže tam se zase nedostanu. Jak se tam jako máš dostat do této místnosti? Zde zadu. Počkej, já ti otevřu dveře, jo? Ne, vezmu to přes okno, v pohodě. No, jako tudy jsem myslel. Jo, a ty můžeš otevřít tady dveře potom. Aby jsme tam potom odnesli nějaký stůl. Ježiši Maria. Otevři ty dveře. Takhle a pojď mi pomoct s těma, s tím, jo. Ty jsi vzala... Já vím, no, ale já potřebuji taky schodit, že jo. A ty dveře už jsou zavřený. To si až. Dobrý, tak tady zůstane. Dobře, já to takhle narafičím a já tam rovnou teda s tím vlezu, jo. Tak, řeknu vám, že tohleto je extrémně těžký oproti stěhování. Tak? Nech ho tam. Jo, nechám. Jsem v tom, takže ještě když tak... Pomoc! Židle, kde je židle? Tady je židle. Jo. To vezmu přes okno. Ne, hele, otevřeno. Pojď. Lez tam. Maky, dobrý. Ještě poslední. No, kousek. Postav. A je to hotový. Vypadně odsud. Už tady nemusíme dávat vůbec nic. Já tady strašně moc věcí jako pro dva. Je, no. To jako kam to pořádně můžeš dát, tak je, já mám, to máš ty kurvy, kde to mám já? Já vůbec nevím. Já tam až tamhle, ale tam kam si jako, jak se tam dostanu. Já to musím tady obskočit. Hrábě zas. Já ti jdu pomoct. Ne, v pohodě. Jsem tady. A v pohodě to zvládnu, v klidu. Tak nic, no tak nebudu ti pomáhat. No děkuju. Ale od tebe já budu potřebovat tady otevřít dveře. Šma ten barel tam. Tak, potřebuji otevřít, tak, pomalu. Teďko projdu tamhle těma dveřma. A tam mi budeš muset zase otevřít dveře, zase vzát. Je, ok, tak pardon. A proč to nevzal tamhle? Tudy normálně tam bys to prodal. Protože to je moc vysoký zase. Fakt? Jo, mi to psalo, že to má moc velkou vejšku. Ok, počkej, už tam ležím. Tady je spíš jako hlavolam, než no, ty budou jako... Máš moc velký záda. Velkou hlavu taky. Dobrý. Tak, hezky, don't give up, no dobrý, nedali jsme to bohužel teda na čas, nejsme magoři, fakt pardon. Jako sice jsme první díl měli kompletně celý na čas, ale toto opravdu už nestíháme, no. Tohle už je extrémně těžký. To teda. Tohle jde sem. Já vůbec teď nevím, kam mám dát. Jak já to mám dát tam? Au. Jo, vidíš taky, no asi zadem, no, takže, ježišmana, nechceš pomoct? Počkej, vyklidím cestu. Jo, já ti jdu pomoct s tím vyklízením, si tam budu potřebovat taky. Ježišmana, krysa! To je krysa? Byla tam krysa. Ježiši. Já to dám na stranu. A jo, vidím tam, jak tam běží. Tak, ale máš vyklizený prostor, jdu ti pomoct, ať to máme rychlejc. Nebo ne, počkej, my musíme možná, krysa tam. Maky, joha. Tam vlastně nemůžeš, já jsem dement. Já ti otevřu klidně. Krysa jde tam za tebou. Počkej, vážně mi flákly dveře. Jo. Tady bude spíš možná jednodušší, když to taky vezmeš, no. Ať, úplně ty samý. A zase znova. Tak teďka jsem si připadala jak levák Bob, akorát ten s hrábem. A sice na ty jsem taky tamhle, zůstaň tady. Sice na ty jsem taky šlápla, ale... Řekla jsi, zůstan tady, tak jsem tam tak... zůstal přímo předtím. Vypadni. Ne, mě se zavírají dveře. Maky! Počkej. Dobré. Tak Rysa jde za náma. Jako vážně. A taková roztomilá myška. Dobrý. Maky, už zase ty hrábě. Tyjo, Maky, už máme jenom dvě minuty, tak jako snad abychom to stihli teda, no ne, že ne, jo. No je to těžký. Uhni! Ježiš, tady je nějaká obří krabice a ještě tam je potom... Ta je tamhle doprava. Jo, ale tak ještě tady ty jednotní krabice tam odtáhneme, jo? Já jdu dozadu, zůstanu. Dobře. Tak a... A jdem na tu velkou věc. Jo. Ta je tamhle teda... Tam... Ne, jsou ještě dvě věci. Jo, ještě dvě, no. Dobrý, tuhle tu protáhnem tudy. Ne. Jo, protáhnem. Dobře, tak jo, vlastně tady to jde otevřít, pardon, nám... Jsme ale tlustý. Dobrý, máme to. Dobrý, tak. Vypadni, kryso! Mám otvírat dveře, ona je spíš nápomocná, ne? Jo, to je strašku. Poslední věc. Pojď, mám ještě minutu, to zvládnem. Co to bude? To je tamhle, je nějaký regál, že jo? Jo, dobře, regálek, a je to! Ty bojo, tohle bylo náročný. Jak sviň. Maky se už musí posednit hezky kafíčkem. Ale dobrý, máme to teda sice na jednu hvězdičku, co se dá teda reálně jako jinýho dělat, ale dali jsme to. Ale on se nám odemknul evidentně most? Co to znamená? Počkej, tím pádem můžeme... Že přes něj asi můžeme, logicky. Vážně? No, fakt? Zajímavý, ale... Proč je tady tohoto? Jak to mám vědět? Tím se to rovnou automaticky vzalo. Cool? Tak teda zase nějaká ta další arkáda. Dobře, já se jenom chci mrknout na tu arkádu, co to jako ve finále znamená, ale myslím si, že si ji asi dneska jako už nezádem, protože už na to asi nevyzbyde čas. Jo, aha, no tak to jsou nějaký takovýhle kraviny, no tak to fakt hrát nebudem. Ale jednou bychom to mohli zkusit. Dobře, až budeme mít všechno sebraný, jo? Beru. OK lidi, já myslím, že teď to můžu dneska ukončit, jako dva díly, nebo dvě stěhování nám určitě jako stačilo. Rozhodně. Jo, a jinak náš level se zvýšil, už máme level 2. Wow. Takže pokud se vám videjko líbilo, hoďte like a my se uvidíme když tak někdy až příště. Tak zatím, čus. Čus.